Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu pořadu Realiták roku tváří v tvář. Pravidelně se potkáváme a seznamujeme s realitními makléři, ať nejlepšími makléři projektu Realiták roku, nejlepšími makléři podle poroty, s členy poroty a partnery projektu Realiták roku a dalšími osobnostmi nejen z realitního trhu. Dnes moje pozvání přijal pan Jan Štěpánek z realitní kanceláře Taurum Reality. Dobrý den. Dobrý den. Pan Štěpánek obsadil v loňském roce projektu Realiták roku první místo v Plzeňském kraji a je tady v tom případě naprosto správně. Jak jste se vůbec dostal k profesi realitního makléře? Já jsem se k profesi realitního makléře dostal dlouhou cestou. Ten poslední krok byl ten, že jsme s kolegy, společníky založili finančně poradenskou společnost a v podstatě téměř i hned potom se mnou spolupracovala kolegyně Hanka Procházková, která dělala v té době realitačku už asi 8 let nebo 9 let a napadlo nás, co kdybychom si k tomu založili realitní kancelář, protože to má hrozně blízko k těm hypotékám. Takže Hanka mi to ukázala, tu realitně makléřskou práci. Ano, a pak nám asi 3/4 roku trvalo, než jsme založili vlastní realitku, než jsme si prošli všemi peripetiemi. No a potom mě se ta práce tak zalíbila, že jsem téměř úplně odešel od té finančně poradenské práce. Dneska dělám tak jako jenom trošku okrajově hypotéky. No a pustil jsem se naplno do realit. Takže mi vlastně kolegyně mi to ukázala. A jak je to dlouho naspátek? Před 4 lety jsme založili tu realitní společnost. Teď jsme fakt jako slavili na hře 4. výročí, takže dělám realitáka 4 roky. Co vás na tom baví? No, asi musím říct nejvíc ta různorodost a hlavně to, že já jsem vlastně celý svůj život se věnoval obchodu. To znamená, že jsem komunikoval s klienty, mám za sebou odhadu asi 10 000 schůzek s klienty. Pracoval jsem v korporátu, pracoval jsem i jako živnostník a baví mě to, že jsem pořád v terénu, že se potkávám s různými lidmi a musím říct, že tady mě teda baví na těch realitách i to, že pracuju s něčím hmotným, že tady, když jsem pracoval v telekomunikacích, tak to byly jenom lejstra smlouvy, tady se pracuje s něčím hmotným a mě teda úplně úžasně baví na tom i to, že fakt jako jezdím po té naší překrásné zemi, protože si myslím, že máme jednu z nejkrásnějších zemí vůbec na světě, tak to si jako fakt užívám, že prostě jezdím na ty baráky a na ty byty a prostě užívám si to cestování. A pohybujete se jenom po Plzeňském kraji nebo v okolí Plzně, nebo jezdíte po celé České republice? Po celé České republice nejezdím, trošku, aby to mělo ekonomický význam, tak jsem si tak nějak jako spočítal i časově, že Plzeň plus 150 kilometrů je takový, asi bych řekl, nějaký náš nejčastější region, čili Středočeský kraj, Plzeňský kraj, Karlovarský kraj, to je asi nejčastější, kde se pohybujeme. Prozradíte mi něco o své rodině? Jaký máte rodinné zázemí, jak vás to tam baví, nebo jestli máte děti? Já jsem rozvedený a mám děti, ty děti jsou dospělé. Musím říct, že s dětmi mám krásný vztah. Dcera bydlí tady v Praze, je jí 25 let. Musím říct, že jsem na ní velmi pyšný, protože má angažmá v Národním divadle, ona je operní pěvkyně. A syn, tomu je 22 let, tak ten dokonce spolupracuje s námi u nás v realitní kanceláři. Je, bych řekl, poloprofesionální fotograf, takže on vlastně spolupracuje se mnou. Spolupráce s ním je naprosto úžasná, takže co se týká dětí, já jsem úplně šťastný otec. A co děláte ve svém volném čase? Teda jestli nějaký máte, protože zajímavý. Samozřejmě... Tak to je docela zajímavý. Já jsem se vlastně, mě 47 let, ve 44 letech jsem poznal tu práci realitního makléře a tak mě to začalo bavit, že skutečně já bych řekl, že většinu svého času, svého života věnuju té práci a trošku jsem přestal rozlišovat, co je volný, co je pracovní čas, protože tím, že dělám něco, co mě baví, tak já nemám potřebu od toho utíkat a někde dobíjet baterky a ten volný čas trávit. Takže pokud bych měl mluvit o nepracovním čase, tak hrozně rád hraju hokej, ten hraju 20 let. Takže jsem ho začal opravdu hrát asi v 26 letech nebo v kolika, takže už jako dospělý chlap jsem se to musel naučit. Tak to miluju, no a potom miluju, tím, že miluju přírodu, to už jsem tady zmiňoval, tak jsem strašně rád někde jako v přírodě, takže procházky, výlety, to je asi to, čím naplňuju ten čas nejradši. My jsme tady měli v pozoru taky Pavla Rakouše, který nám prozradil, že jednou za rok si jde projít 100 kilometrů a několikrát měsíčně trošku větší vzdálenost, takže najde někde kolem 500 km měsíčně. Jak na tom jste vy? No, tak to já spíš běhám. Než abych jako takhle chodil takovýhle vzdálenosti, ale je pro mě úplně úžasný relax někam odjet autem,
kde jsem nikdy ještě v životě nebyl, proběhnout si tam les, anebo projít. Asi to nejsou tisíce kilometrů, ale nějaké stovky ročně určitě. Jo. Při tom běhu vůbec stíháte vnímat to okolí? Protože já když běžím, tak vůbec netuším, co je vedle mě. Ne, jako stíhám to vnímat a je to fakt jako úžasný. I se mi několikrát stalo, že jsem někam jel právě na nemovitost, někam dál a cíleně a záměrně jsem se podíval, co tam je zajímavého v okolí, kolem té nemovitosti, takže jsem ještě popojel pár kilometrů a proběhl jsem se tam někde národním parkem nebo něčím takovým, takže toho jako využívám. To byste mě možná navedl k další otázce. Kolik vlastně nejete kilometrů měsíčně? Strašně. Já jsem si koupil auto před půl rokem a mám na to asi 30 tisíc, takže já nevím, kolik to je za 6 měsíců, 30 tisíc, 5 tisíc měsíčně asi. Což není úplně málo v rámci toho, když člověk jezdí po republice a po nemovitostech. Kde se vidíte vy za třeba za 2, za 2, za 3 roky, za 5 let? Chcete pokračovat v práci v realitách? Za 2, za 3 roky určitě ano. To se vidím normálně pořád na židli toho realitního makléře, pořád za tím volantem, pořád u těch klientů. Za A, protože mě to naplňuje, za B, protože pořád ještě cítím, že mám kam růst, kam tu práci zdokonalovat, kam zdokonalovat ten servis pro klienty. A když tam tohle člověk cítí, tak si myslím, že to je ta hezká cesta, že jako jde za tím svým snem. Kdybyste se mi zeptal na dobu za 10-20 let, tím, že mi říkám 47, tak asi za 20 let si nebudu představit, že bych někde běhal po barákách a po bytech, ale tak jako vnímám, že možná za nějaký čas by se dala ta zkušenost, kterou nabírám a tvořím, možná předávat dalším kolegům. A trošku mě i láká určitá, řekněme, věci typu koupit byt, zrekonstruovat, prodat nebo koupit nějaký vlastní, čili trošku i obchod s těmi nemovitostmi. Víceméně asi jako v každé profesi je potřeba se neustále vzdělávat. Jak to je u vás? No, je to úplně stejně. Co děláte pro to? V podstatě kdykoliv je nějaké školení, nějaký seminář, tak se snažím tam být. Musím říct, že před asi 2 lety jsme absolvovali s kolegyní jedno jako je třídenní školení tady v Praze a to nás úplně vystřelilo opravdu o kilometry dál. A jak říkám, neustále se snažím jako jezdit na semináře, jezdit na školení, nasávat nové a nové informace i od kolegů. A musím říct, že tomu se věnuju fakt jako hodně. A druhá věc, kterou dělám, je, že i sleduju právě realitní makléře, sleduju zakázky ostatních makléřů a snažím se vždycky si vzít z toho to nejlepší a implementovat to u nás. Takže i tímhle směrem se snažím neustále tu práci posouvat. Jaký byl Jan Štěpánek před 3 lety? Oproti dnešku? No, nemyslím si, že by tam byl nějaký zásadní rozdíl, možná kromě toho, že před 3 lety jsem se opravdu považoval za realitního makléře začátečníka. Dneska, trošku možná neskromně, si myslím, že úplný začátečník nejsem, takže určitě jsem se posunul o dost v těch realitách, ale jinak si myslím, že jako člověk jsem asi stejný. Vidíte ještě nějakou vůbec příležitost, možnost ke zlepšení? Standardně se tomu říká slabé stránky. Určitě jo. Já teď jsem třeba ve fázi, kdy mám neskutečně obrovské množství práce, takové, že leckdy se mi děje i to, že prostě nestíhám to, co bych potřeboval stíhat směrem ke klientům a to už je prostě v blbě. To znamená, že já vnímám určitou lepší organizaci v rámci naší firmy. Musel jsem se naučit pracovat s asistentkou a s asistentem, možná budu potřebovat ještě další. Takže taková ta organizace a vůbec to, co já dělat nemám, co dělat mám, tak v tom ještě mám určité rezervy. A jakou považujete svoji nejsilnější stránku v rámci realitní profese? Já si myslím, že právě ten kontakt s lidmi, myslím kontakt s klienty, myslím si, že jsem schopen přemýšlet společně s klienty o tom, co klienti potřebují, jak to vnímají, komunikovat s nima, takže myslím, že to obchodování a ten kontakt s těmi klienty, tam věřím, že to je něco, v čem mám jako opravdu bohaté zkušenosti, protože mám za sebou, já nevím, asi 10 000 obchodních schůzek za svoji kariéru, nejenom makléřských, ale obecně s klienty, takže tam se cítím opravdu jako ryba ve vodě a tam musím říct, že většinou nechybuju, takže tam to má výsledky. Podle vás za poslední 2 roky, možná rok a půl, jak se změnil realitní trh? Podle mě se zrychlil, podle mě se trošku víc zprofesionalizoval. To znamená, jsou tady vidět dobří, skutečně jako špičkoví makléři, kteří odvádějí velmi dobrou práci pro klienty, těm já strašně fandím. A změnil se i v tom smyslu, že je velká poptávka po nemovitostech, méně nemovitostí v prodeji, takže kupující mají těžší situaci.
A oni se na to musí zvyknout v tom smyslu, že jsou masírováni zvenku, že je realitní bublina, ceny jsou vysoko a ještě ke všemu, když jako kupující na nemovitost se podívat, tak se většinou dozví, že jich tam je 10, někdy 20, někdy 60. Takže v tomhle je to pro kupující trošku těžší. Takže se tady mezi makléři samozřejmě rozbíhají další a další metody, vůbec jak toho kupujícího zvolit, různé aukce, obálkové metody a podobně. A to je něco, co tady dřív moc nebylo. Dneska je to už skoro standard. A musím říct, že teda vidím, že i kvalita inzerátů a inzerce a vůbec té služby vzhledem ke klientům je čím dál tím lepší, z čehož mám radost. Jste velmi aktivní i v online světě. Jak si na to nacházíte čas? No, to je těžký, jako jo, jak jsem říkal, není to u mě tak, že bych jako rozděloval volný čas a nevolný čas nebo pracovní čas. Prostě se normálně utrhnu, naplánuju a jedu sem do Prahy něco natočit, anebo skutečně, já to mám tak jako za odměnu, jsem si uvědomil, že když už je večer a už jako nedělám ty telefonáty a ty kontakty s těmi klienty, tak mě strašně baví dělat ten marketing okolo té práce, takže já většinou ten online obsah tvořím právě po večerech nebo někdy i o víkendech a mám to tak jakoby za odměnu, za to, že jsem udělal nějaký obchod, nějakou komunikaci, tak si za odměnu dávám ten marketingový čas. Když dneska přemýšlím prodat nemovitost nebo koupit, je ta správná doba pro to? No, já tvrdím, že správná doba je na to v tom okamžiku, kdy člověk to potřebuje zrealizovat s ohledem na svoji životní situaci. Ne s ohledem na to, jestli jsou ceny vysoko, nízko. Před 3 lety jsme říkali, ceny jsou vysoko, kdo chce prodat, je dobrá doba. Dneska jsou ty ceny ještě výše. Možná, kdybych se na to díval zpětně, tak bych klientům klidně doporučil dnešní optikou, počkejte 2 roky, ale to nikdo nemohl vědět samozřejmě. Takže takové ty spekulace, mám čekat, nemám čekat. Pokud člověk potřebuje nemovitost prodat, rozhodně špatná doba není, není žádný propad cen. Pokud potřebuje koupit a je to na jeho vlastní bydlení, není to na investici, kdyby ta spekulace asi byla víc na místě, tak rozhodně doporučuju, běžte do toho, jedná se o váš rodinný život, tak kupte. Kdy jste byl naposled na dovolené? No, letos ne. Já jsem si dal studijní dovolenou, studijní dovolenou letos v zimě. Jsem byl nějakých pár týdnů v Dublinu, tam jsem něco studoval. Ale na takové té dovolené opravdu odpočinkové, tak je to loni ne, předloni, takže už to je asi 1 a 3/4. A kam se chystáte letos, jestli někam? No, teďko pojedeme na chvilku na pár dní do Brd, vyloženě tady se procházet po lesích, si odpočinout. A zrovna asi předevčírem jsem zabrousil na internet, že bych možná přece jenom někam třeba v září ještě zabrousil někam k moři. Já vám moc děkuju za rozhovor, bylo to moc prýmé. Mm-hmm. Doufám, že jste se také něco nového dozvěděli. Přeju všechno nejlepší, ať se vám daří. Ať se vám daří nejenom v osobním, ale hlavně v pracovním životě. Těším, že se uvidíme i v rámci projektu Realiták roku v tomto ročníku. Děkuju. A držím palce. Díky, hezký den přeju. To byl Jan Štěpánek z realitní kanceláře Taunum Reality, jeden z vítězů projektu Realiták roku 2020 v Plzeňském kraji. Díky, že se díváte, sledujte nás na Facebooku, sledujte nás na dalších sociálních sítích, případně poslouchejte v podcastech. Mějte se krásně a nikdy na viděnou. Naschledanou.